V Lipsku kvete mládí, radost pohledět. Novou energií ožívá náš svět. 12letí hoši plní dravých sil. V ulicích si plní svůj odvážný cíl. Hloupost je náš štít a věk je svatý dar. Policii pak zbývá jenom řešit zmar. Proč by někdo trestal dětské hry? Tolerance otevírá nové éry dny. Semkněme se pevně, ruku v ruce dál, aby se tu z hostů žádný nebál. Afrika dává rytmus našim dnům, stavíme jim s láskou nový vřelý dům. Přírodilý Němec nemá kde by spal, hlavně, že náš soucit v srdcích vytrval. Japonsko je smutné, žije v izolaci, my v Lipsku máme novou inspiraci. Byl tu spíše v spěchu, že čas vypršel, aby každý z nás jen v tiché shodě dlel. Jsme korektní a rázní v oběti, předsudky hodíme do smetí. Co se pod pokličkou dusilo, z hrnce se nám vylilo. Pravda kypí, štípek pálí, každý se hned radši zdá.